Dobrý večer. Vítejte u pátečního Na ostří nože. Já doufám, že to Na ostří nože bude. I když bude s člověkem, s kterým se vydám často, a co bychom si říkali. Úplně zlí na sebe asi nebudeme. Nebo možná jo, Luboš Ksaver Veselý. Dobrý den. Dobrý den, dobrý večer. Ksavere, když jsme spolu mluvili naposledy, tak jste říkal, že ve volbách nás čeká překvapení. To jste říkal. A já jsem se ptal, co to bude za překvapení? Bude to, že Volný blok vleze do sněmovny, že Babiš bude mít 40%, že co? Okamura bude mít 20%, že koalice Spolu se nedostane do sněmovny, anebo Piráti propadnou. Těch překvapení tam bylo dost. Splnila se ta vaše předpověď, že tam bylo překvapení? A teď se pohádáme. Takhle, splnila se, že tam bude překvapení, ale to je strašně laciný. To jde říct na každý volby. Překvapení tam bylo, pro mě největší překvapení byly ti Piráti. A čekal jsem, vlastně to největší překvapení, že nevyhrál Babiš. Já jsem čekal, že vyhraje Babiš. Na to bych si býval i vsadil, kdybych to uměl. Pro mě překvapení bylo, že spadla ta maska marketingového mága, protože to Babiš takticky jako nezvládl ty volby. Jo. Tím, že útočil na Maláčovou a ty sociální demokraty, tím, že útočil na komunisty, tak jim asi něco vzal. Víte, jak se tam přetahovali o tom, kdo může za zvýšený důchody. Jestli je to zásluha Babiše, nebo zásluha komunistů, nebo zásluha sociální demokratů. A zdálo se mi, že z mýho pohledu Andrej Babiš měl dva hlavní nepřátele, soupeře. Ivana Bartoše a sociální demokraty a komunisty, kdy se hádali, kdo může za zvýšený důchody. A takticky to prostě nezvládli, protože tím, že asi něco vzal sociálním demokratům, tak se prostě jednoduše zbavil možnosti sestavit vládu, protože oni se do toho parlamentu nedostali. To bylo překvapení, který je trvalý, že marketingově není žádný mák. Jo, to je jedna věc. Pak mě překvapil slabší výsledek Tomia Okamury, než jsem očekával. Já jsem opravdu očekával 15%. A pak mě teda překvapil jako famózní závěr té kampaně Koalice Spolu. Tím, jak dokázali zmobilizovat mladí lidi. Jo. Tím, jak se vlastně ukázalo v těch hádkách a v té nervozitě, že ta osoba Petra Fialy je ta nejpřijatelnější. Lidi se k tomu přiklonili, ty mě překvapili. A myslím si, že zaslouženě vyhráli. No, jak říká klasik, na to já vám odpovídám ano, zase nemáte pravdu. No. Aspoň v tom začátku. No, teď se musíme pohádat. Babiš to samozřejmě zvládnul, protože je zhruba na svém. Co si budeme povídat? To, že se vymezil vůči Maláčové, vůči Pirátům, zahrálo, to je jasný. Ale to, že vlastně nesestavuje vládu a že konečný výsledek je takovýto, o tom nerozhodl výsledek Babiše, ale výsledek přísahy socanů, komunistů, no, protože jasný, že ti zůstali. Tak co, jaký alarmování mladých? Kdyby se podařilo zalarmovat mladý, tak neměli Piráti 4 místa, pady jsou kupé. No, to si myslím, že ne. Si myslím, že mladí jako masově podpořili koalici Spolu. Jo. Že opravdu se podařilo vysokou volební účast, vysokou účast mladých lidí ve volbách, že se jim to podařilo, že se prostě zmobilizovali. Že... A teď jo, oni, teď to bylo tak, že Babiš tím svým jájinkovstvím, tou agresivitou, tou nepříjemností, jo, sám z těch voleb udělal referendum o sobě. Jo. On říká, že to byla kampaň anti-Babiš, on tomu šel naproti. Jo. No, a to nebylo dobře. On dobře věděl, proč to dělal, ale na druhou stranu vy říkáte, podařilo se mobilizovat a vysoká volební účast. Ta samozřejmě zahrála proti Babišovi ta účast, protože ti starší lidi, mnozí kvůli covidu i ze strachu zůstali doma, co si budeme povídat. Jo. Ale čemu říkáte jajinkovství? Co to je jako za termín? Já jsem vláda, já jsem stát, já pohrdám parlamentem, já za všechno můžu, já řídím všechno. Já to jsem vás odpovědné... budu chytat za takhle, za jednotlivý slova kohokoliv. Já Babiše neobhaju, ale já ne, myslím, že já to chci vyprovokovat, dobře. Pojďme víte, se pohábat o Babišovi. Víte, co, o Babišovi klidně, víte, co tak byla pojďme. Chyba u Babiše, si myslím, že byl vidět pořád jenom Babiš, pár lidí, kteří vedle něj tak v klidu rozumně mluvili, třeba Nacher, který vlastně skoro všechno, co říkal, bych podepsal.
Ale bylo to v takovým velkým klidu a nedokázali nikoho vyprovokovat. Schillerová, Havlíček. Myslíte si, že... A co od nich chcete? Když ten Babiš přeci byl agresivní jak hrom, jo? Když jste ho viděl v těch televizních debatách, když byl v podstatě mimo sebe, jo? Ale všichni byli agresivní. Když okázale říkal, že parlamentem pohrdá, že... To jsem nikdy neslyšel. Já jsem to teda slyšel po Řekl, že je to žvanírna. Že to je žvanírna, že na interpelace chodit nebude. Po volbách říkal, že nechce být předsedou poslanecké sněmovny, protože on je manažer a s parlamentem to nemá to nic společného. A teď to není... Tam bylo cítit úplný nepochopení, co je to demokracie. Že máme parlamentní demokracii, že máme parlamentní demokracii. No jasně. Tak jak může předseda vlády říct, že pohrdá parlamentem, že je to žvanírna? Neřekl, já jsem to neslyšel, že by řekl, že pohrdá, jo? To je zase vaše interpretace už, no. To nevím. Řekl, že to je dobrý vtip, že by měl být předsedou sněmovny, něco takového, ale vy si snad umíte, pane Soukupe, představit, že tam sedí ve čtvrtek odpoledne ten Babiš v poslanecké lavici a čeká na interpelace, až tam přijde někdo z vlády a on se přihlásí a řekne, já bych se chtěl, prosím vás. Vy jste někdy viděl tenistu, který šel rovnou první zápas hrát Wimbledon? Teď to není pravda. Musíte si projít celým procesem, než se do toho Wimbledonu dostanete. Ale já vím, on že to už trochu... ten Wimbledon vyhrál, milý pane Soukupe. On je předseda vlády. Ale parlamentní demokracie nespočívá v tom, že když se jednou stanu předsedou vlády, že se na ten parlament můžu vykašlat. Takhle fungují přeci diktátoři. Pokud vím, tak se na něj nevykašlal a pokud vím, tak tam bude sedět. Ale já jenom říkám, a v tom vám dávám zapravdu, neumím si představit, že by byl klasický řadový poslanec, který tam prostě přijede a bude se něco dobrý, ptát. A teď to, moje tak... mantra, jo. Já vaše mantry jsou životu nebezpečný, pane Soukupe. Jasně, lhaní v té kampani. Já jsem to měl blbej pocit. Lhaní? No, lhali úplně všichni. Kdo podle vás můžete lhal říct... nejvíc? No, abych zase nenajel do toho Babiše, aby se naštvete. Kdo lhal nejvíc? No. Nejvíc lhal ten Volný a lidi okolo něj, jeho melody Boys, Bobo a ta Bobo. Lipovská tyhle. To, když jsem viděl, promiňte, na Facebooku, tak se divím, že se to nikdo nechytnul, protože ten vyhrožoval koncentrákama. Říkal těm lidem naprosto na férovku. Počkejte, já to řeknu. Říkal, já budu mít 21%. Spolehněte se na to. A ty tam stáli takhle, ty dvě, a dělali jak... No, absolutní hrůza. A to, co tam říkal, jak provokuje lidi, aby se nenechali očkovat. A já nevím, co všechno, to by mělo být trestný. A slovo koncentrák a fašismus, když on říká covidový fašismus, je to jedno, když vy jste právník, pane Soukupe, no, vy máte jedno, skákat takhle metr vysoko. Teď na mě celá ta parta podávala trestní oznámení asi třikrát. Nejdřív ten Volný, že jsem o něm říkal, že je psychopat, pak ta Lipovská. Já na vás taky podám trestní oznámení, protože vy jste rozumný člověk a vy jste to měl zabránit. Já jsem k tomu měl... No, ale to je dobrý, podejte na mě trestní oznámení, já jsem na to nějak tak zvyklý. Ale jo, tak to je jasný, ale tyhle ty lidi si myslím, že byli mimo sebe, že to už je na psychiatra, opravdu, jako vyprávět věci, že lítají letadla a práškují covidem, že to je koncentrák, že jsme pod mnohem diktaturou horší, očkování, že imigranti jsou zabranama a já nevím co. Navrhovat v programu něco, no, na co potřebuje, promiňte, ústavní většinu. Zrušení ministerstva. Jasný. A teď mě na tom Volným teda fascinovalo to, že se vůbec takovýhle člověk do parlamentu dostal. Na zádech nebo, jak to říct, na bárce SPD. No za to může Oki. No jasně, na to může Okamura, protože ten ho tam dostal. Okamura tvrdí, že nevěděl, co je to za vola. Jo, nevím. No, tak dobře. Tak já už to nepodávám, to trestní oznámení, protože to podá někdo jiný. Jo, je to, se to zavolá, já že to já budu jenom svědčit. Půjdete svědčit. Mě tam fascinovala jiná věc. Ta Bobošíková, to byla vaše kamarádka, jo? Ne, vy jste tam dělala u vás v tom XTV? Dělala v XTV jako moderátorka, ona je perfektní, to se jí nedá. To jo? Vždyť ona určitě četla víc věcí než Honzíkova cesta. Je zkušená. Byla europoslankyní, umí číst, umí psát, jo. A dá se dohromady s kýmkoliv, kdo do toho parlamentu chce. Ona kandidovala i v Lidických ženách, ona kandiduje kamkoliv, jo. A to hraničí taky s nějakou posedlostí. No, teď bude kandidovat na trenérku Sparty, jsem slyšel. Trenérku Sparty, to je jako neuvěřitelný, ale, no. Tak jo, a další. Je to takový nastavení člověka,
paní Bobošeku je na druhou stranu, věřím, že ona to, že ona chce opravdu něco změnit. Ale blbost, ale ten, prosím, ale tak když chci něco změnit, na... tak přeci musím vědět, jak se to dělá, ne? A proč to chci dělat? A to je to. Jako... A to je to. Proto taky takto dopadla televizní krize 2000 no, až 2001 no, to bylo. Tak všechno má svoje pravidla, ne? Tak se spolčím s Volným a pak řeknu, já jsem od začátku věděla, že je vůl, ale... Neříkejte to vůl. Ano, dobře, já jsem od začátku věděla, že je momentálně zaostalej, ale protože měl dobře našlápnout do parlamentu, tak jsem se s ním svezla, takhle to nefunguje. A jak dobře našlápnu to? No, tak si to asi myslela, když jí říkal, že má 21%. No tak to říkal. No nic, a tak to je tohle. A překvapili vás ty komunisti? No popravdě, pane Soukupe, já jsem rád, že jsou komunisti pryč. Naše rodina si zažila taky lecos. A já si myslím, že je dobře, že už jsou mimo po těch letech. Nicméně, zase úplně na rovinu, já mám spoustu takových lidí mezi těma komunistama, s kterými mají normální řeč. A zase ano, ve všech jiných tak... stranách jsou jiní komunisti. Jo? Ale to, že ta značka komunistická strana zmizí, je dobře. A zmizí, protože teď je tady jedna věc. Jo? Milion lidí v těch volbách šlo k volbám. Šlo tam, vhodilo svůj lístek do volební urny a nemají poslance. To mě vadí. Jo, no tak, takhle to chodí, to je demokracie. To prostě, takhle to prostě dopadlo. Přísaha, sociální demokracie, komunisti, trikolora, ten váš Volný blok, zelení. Váš Volný blok ještě. Zelení a tak dále. Tohle dohromady všechno je milion hlasů. Jo. A to je samozřejmě obrovská příležitost. Příležitost pro ty... kteří je budou chtít. Logicky mi vyplývá, že ta příležitost je pro levicové strany, protože většina z nich opravdu propadla komunistům a těm sociálním demokratům. To je prostě příležitost. Je to příležitost pro komunisty, pro novou stranu, pro koho? A nebo dokážou ty stávající strany je přesvědčit, aby příště volili je třeba hnutí ANO, nebo možná lidovci, ty jsou takový sociálně vnímavější. Kdo chtěl volit levici, volil topku a ODS? To je dneska skoro levicová strana. Dneska opačně, jo. No. Takže to já bych na to nespolíhal. Vy počkejte, levici, říct... to mi řekněte. No pojďme se hádat. No počkejte, to mi teda vysvětlete. Vy chcete říct, že si myslíte, že komunisti se dostanou jednoho dne zpátky do sněmovny? No, obávám se, že jo. Obávám se, že jo. Máte špatný odhad teda. No nevím, mají šanci, jo, protože ten radikalismus, který tady mimochodem včera předváděla paní Konečná, jo, to bylo teda, já jsem jí znal a ona teď před tím sjezdem jako najela na radikální rétoriku. Ten radikalismus, to tvrdý jádro komoušů, komunistů, jako není pár úplně bez šance. Pár lidí, pane Soukupe, no, pár lidí. 3%, jo. Čekají nás ekonomický problémy, jo. Já nevím, já bych je úplně neodepisoval, protože pokud to chytí někdo, kdo bude radikální, fakt jako radikální, ale radikální, levicově, tak úplně... A čemu vy říkáte asi, radikální? To, že štěká oni... nějaká europoslankyně, jedno... Teď vůbec... Daně 70%, znárodnění ČEZu, tvrdý kontroly... A čemu říkáte zase znárodnění? No tak jako znárodnění... Nucený odkup. Tak, no... Nucený odkup. Zestátnění. Zestátnění. Já nevím. Já si myslím, že by bylo správně, kdyby voda... elektrika, tyhle ty věci byla kontrolovaná státem. To nejsem takhle, konečná. Jako to. No to jo, akorát tu elektriku už stát kontroluje, má na to energetický regulační úřad. A nevím, proč by to stát měl vlastnit. Jo, on stanovuje pravidla, co se smí a co se nesmí. Stanovuje i ceny. A nevím, proč by měl to všecko vlastnit. Všechny ty distribuční firmy Podívejte, a výrobní co firmy. Se děje teď? Vy to musíte přece vědět, to vám lidi říkají, ne? Kolik budete platit za rok doma za elektriku? No budeme o 100% víc platit. Budete koukat. No to jo. To točit třikrát. No a to myslíte, že kdyby to vlastnil stát, že by nebylo? No ne, tak určitě by byl lepší nástroj na to nějakým způsobem jako, že bychom platili doma míň za elektriku, když by to vlastnil stát, ale platili bychom větší daně, aby ten stát mohl dotovat ty ceny. To ne, pak to je úplně nechtěl. Jedno, ne? Takhle bych to nechtěl. No, stavíte konstrukci... No. Podívejte se, existují nějaké investice ČEZu někde po světě, že? No to se dělalo někde na Balkáně. A teď je otázka na Balkáně, že Bulharsku no, to už není. Stalo to nějaké peníze. Mám pocit,
Ono se říká, že stát je nejhorší hospodář, ale mám pocit, že kdyby toto zůstalo tenkrát v rukou státu, ale to no, už se nestane. Tam prosvištělo několik miliard, no, a to zmizelo, to je no, pravda, ale už to není. Tak... Že bychom je potrestali tím, že je znárodníme za to, co udělali před 15 lety. Jestli je to několik miliard, tak se nebavme o drobných. No nejsou ale, to stovky miliard. Ale no. Znárodňovat se PS soukupe nebude, já vidím, že vy se na to třepete. Aby jako by byla pohádali. Nějaká legrace. Ale to se nestane, to ani tak konečná, to už je marný boj. Já se vůbec... Ještě promiňte, řeknu jednu věc. Tam byl přijatelný pro ty lidi, pro ty 3% a něco voličů. No. Vojtěch Filip, právník, prošedivělej pán. A vy jste mu rozuměl? Já jsem mu rozuměl. Čem jste mu nerozuměl? On mluvil hrozně vlídně, ale vždycky to smotal do čísel toch tisků parlamentních a podle pozměňovacích návrhů takového, že mně přijde, že v procesu se ztratil. Že vlastně jsem nevěděl, co mi chce říct. A když jsem to pochopil, tak to většinou byly úplný hovadě. Tak to nemůžu říct. Mě do očí říkal, myslím, budeme covidu odolnější, protože naše generace a generace našich rodičů prošla socialistickým zdravotnictvím a socialistické zdravotnictví vychovalo zocelený lidi. To mi říkal. Jasně, no tak to jsou takový. Ale uznejte, že on ovládal tu sněmovní proceduru druhé. To jo. A pozor, to nejdůležitější, pane Soukupe, on u všeho důležitého byl. To je pravda. Tak. Nějakým způsobem, ze předu, ze zadu, z boku, ale byl. Hele, Ksavere, a jste spokojený s těma volbama? Máte z toho vnitřně radost? Řeknu vám to. Vnitřně z toho nemám radost. Já si dokonce myslím, že tam třeba sociální demokracie mohla zůstat. Přežil bych, kdyby tam Šlachtova parta přišla a tak. Ale absolutně to respektuju. A slibuju vám, pane Soukupe, vám tady do vašich rukou, že nikdy nebudu na Letné protestovat s transparentem proti vládě, která byla nadevší pochybnost ve svobodných volbách férově zvolena vládě, sněmovně, ergo kladívko vládě. Takže bych si to představoval jinak. Byl bych rád, kdyby tam byla ještě nějaká z těch menších stran, klidně Trikolora, klidně s těma svobodnýma, kdokoliv. Já si myslím, že třeba ten, takhle, je důležitá věc, kterou chci říct, Severe, jo. Já si vás osobně vážím. Máme úplně jiný názory politický. Vy máte taky médium XTV, já mám svoje médium. Ale to je dobře, že je máte, jo. Mohl bych něco říct, pane Soukupe, když jsme u toho, místo reklamy. Jasně. My dneska v XTV rozjíždíme takovou akci. Xaverjede.cz. Podívejte se na to. No, začínáme takovou sbírku na pojízdný studio a stane se, pane Soukupe, za lidma mimo Prahu. Jo. Aby dostávali slovo. A jestli to bude to auto, já sem s ním přijedu, taková větší dodávka, tam je studio, zavolám vám, jestli jste na Barandově a vy přijdete ke mně do auta a uděláme na parkovišti. Deal, uděláme to. Ale já jsem rád, že... Budete jeden z prvních, to vám můžu slíbit za to, že jsem to mohl říct tady. Super. Ne, to je v pořádku. Já jsem rád, Xaver, že to děláte. CZ. Já jsem rád, že to děláte. Máte svoje posluchače, máte svoje diváky. My dva si o politice nebudeme notovat. To určitě ne. Ale dovedu si dobře představit, že spolu půjdeme na pivo a tam se o tom pohádáme. To je. Ale já se o tom přece můžu bavit s každým a vy taky. No teď jo, já jsem blázni, to myslel demokraticky. A teď jo, a já víte, že já mám z těch voleb radost. Já z těch voleb mám radost. Z toho výsledku voleb mám radost. Mám jenom obavu, jak to jako dopadne. Jo. Ve smyslu toho, jak moc to bude těžký sestavení nový vlády. Je to jasný. Lidi zvolili 108 člennou většinu a vláda musí odpovídat týhletý 108 člennou většinu. Pane Soukupe, jak z toho můžete mít radost? No. Ten samotný fakt, že se tam dostalo, kolik je dohromady 7 nebo kolik těch stran? Kolik jich je? No, 5 stran v koalici a 2 koalice. Plus hnutí ANO a SPD, to znamená, dohromady máme v parlamentu 7 stran. Co pak se můžou dlouhodobě dohodnout na těch věcech? Co pak oni ty Piráty 4 můžou nechat u sebe v partě? Teď je euforie a vidím, že i vy jste v té euforii celé. No, ale přijdou dny všední, ale, pane Soukupe, to je přijdou možný, problémy. No, tak začneme řešit problém, až Domeček když nastane. Ale Ksavere, přeci takhle to nechodí. Takhle to chodí. Problém řeším, až když nastane. Ježiš, nevyprávějte mi, jak to chodí a pokud nechodí. Pokud se domluví na koaliční smlouvě, tak mají začít vládnout. Pokud se v průběhu doby ta koaliční smlouva rozpadne... Mám vám říkat příklady? Ano jo, v minulosti jsme měli spolupříklady. No tak dobře, tak bychom to měli udělat. No. Tak, helejte se, je vás moc, stejně se jednoho dne
rozpadnete, tak to nedávejte dohromady. To je stejně, jako kdybyste novomanželům říkal, podívejte se, já vás vidím, vy jste moc starý a vy jste moc mladá, nebo opačně. Vy jste z velkého města a ten je z malého města, neberte se stejně jedno, než se rozvedete. Pane Soukupe, to přece není pravda. Proč to říkáte? Máte tady... Abych vás provokoval. Ne, mě nemusíte vůbec provokovat, já mám krátkou zápalnou šňůru na tyto věci. No tak pojďme. To totiž tak vůbec není, že svatba, přirovnání, něco... Vy přece musíte uvažovat o tom, jak to může do budoucna fungovat a já reaguji na to, prosím, abyste... Poslouchejte mě, co říkám. Že vy z toho máte radost. Vy máte radost z toho, že to krachne třeba za rok a půl. A co krachne? No ta vláda. A ježišmarja, vláda. Vláda vládne a spravuje zemi. Já samozřejmě nebudu mít radost, pokud za rok... krachne vláda. Já nemám radost toho, v jakém jsme stavu. Já nemám radost toho, jak tady proběhl covid. Já nemám radost těch tisíců mrtvých. Opravdu nemám radost. Jasný. Nemám radost toho, že tady byl asi pátý ministr dílčí zdravotnictví. Věci, nejsou to dílčí věci. Já nemám radost z toho, že máme beznadějný státní deficit. Já nemám radost z celý řady dalších věcí. Já z toho nemám radost. To, co a doufám, že správa státu se zlepší. Pane Soukupe, připustte aspoň na chvilku, kdyby to byly, řekněme, kdyby to ODSka tu vládu postavila s Babišem, nepřijde vám, že by to fungovalo líp? S Babišem mi přijde, že by to... ohledem na nějakou kontinuitu. Ne, mně přijde, že s Babišem by to nemohlo fungovat. Pokud se Babiš změní a přizná, že může být partnerem, že má skutečného partnera, že je schopen kompromisu, no, že je schopen... Nezmění. No dobře, a tak vidíte, jak se chová. Teď, když je v koutě, tak říká, že by s nima jednal. Já nejsem vychovatel Babiše, jo, abych vám v tomhle, jak se chová, no tak každý se nějak a choval chováme. Choval se k vám slušně, když u vás byl teď na rozhovoru? Já musím říct, že se chovají všichni slušně a já k ním. Jo, byl normální, stejně jako Ivan Bartoš byl u mě, byl normální. Povyprávili jsme, Hamáček tam byl normální. Já nemám vlastně s nikým problém, až já na ty okamžiky, slušně... kdy se, počkejte, nechte mě domluvit, až na ty lidi, kteří lžou. Jo. To je třeba paní nelže. Somerová. A Babiš Somerová, v čem lže? No tak já jsem o tom natočil i video, byla tam u jednoho podcastera a pustila se tam do Rady České televize velmi neférově a tak jsem kousek po kousku, jak ve starým Rakousku, pane Soukupe, u mě na YouTube to je. To Somerová. Jsem neviděl, ale no, to jste udělal Somerová, Olga Somerová, která byla krátce poslankyní, velmi dosáhla krátce svým návrhem tomu, že byla z Rady České televize odvolaná ta Lipovská, Svatá což pravda. Si myslím, že je dobře. Že Lipovská nepochopila funkci členky Rady České televize, že to není výtah k potenciálně politické kariéře, že to není výtah ke zviditelnění, že to je správa České televize a dohlížení na její chod. Vy jste to podle mého názoru pochopil, ona ne. Nemohu, jsem v konfliktu zájmu. Ale co vám na to mám říct, pane Soukupe, podívejte, teď se ukázalo, později to nikdo netušil, že paní Lipovská, že jí to tahne do té politiky. Takže jestli tam mohla být, nemohla, ukáže potom, možná ukážu právnici, jestli bude soudit, nevím. Ale je pryč a já nevyčítám paní Somerové tady Lipovskou, to je nějaký boj. Já jsem říkal, že mě vadí, když politik lže. A vy jste správně reagoval, jestli Babiš lže. Mm-hmm. No. Hm? A tak v čem lže, pane Soukupe, teď si ukažte. Tak v čem lže? Ten závěr té kampaně mi hrozně vadil, protože podle mýho názoru lhal. Když konkrétně, když otevřeně v závěru kampaně říkal, jestli chtějí lidi znárodňování bytů, co dělají Piráti, tak to nebyla pravda. Piráti tohle to nechtěli, v programu to neměli, řekl to jeden jediný Pirát a to velmi soft, že bychom se měli zamyslet, případně inspirovat nad berlínskou cestou. Babiš si nechal napsat článek do Parlamentních listů, ten sdílel na Facebooku a říkal, že Piráti chtějí znárodňovat byty. To není pravda. Pak říkal, že Piráti chtějí a já jsem Piráty nevolil teda, jo, že Piráti chtějí tady migranty a že on tomu brání. To není pravda. Nikdo nechtěl ilegální migranty. To není pravda. A takhle můžu pokračovat. Pane Soukupe, já vám řeknu, kde teď jste narazil na ten problém. Pirátský problém je nějaký to jejich hloupoučký fórum, kde každý trouba napíše a pak se tam o tom diskutuje a kde každý jiný trouba si to přečte a pak z toho udělá třeba všichni článek. Novináři, jo, tam mají přístup, a více či méně ilegální. Kolik v poslední době tam bylo lidí, kteří plácli úplnou kravinu, takový ten profant. Bílí páprdové ve sněmovně, fašisti.
No, a jeden vedle druhýho, no, ten Kopřiva chválil to Německo, říkal, no to je potřeba tady, tak proč, no, proč tak říkáte? To jsou lidi, kteří mají vliv, pane Soukupe. Ale prosím vás, v hnutí ANO je taky spousta lidí, kteří něco naplácají, ale vůbec to neznamená, že když jeden řekne, že bychom se měli inspirovat cestou Německa, kde mimochodem, on neřekl, že to chtějí znárodňovat, kde bylo referendum o tom, že bude nucený odkup velkých firm, který vlastní hodně bytu nad 3000 bytů, což mimochodem v Praze stejně nikdo není, jo. Takže je to celkem, takže je to celkem jedno. Tady ale, to beru jako. Ale možná, v programu Pirátů to nebylo. Ale tak samozřejmě, ale počkejte, co pořád ty Piráti, jakože co bylo v programu, ptal, a nebylo. Vy jste se mi ptal, kde Babiš lhal. To přece není důležitý, tak co mě v programu. Tak oni o tom veřejně mluví, jejich čelní představitelé, tak se tady teď nezaklínejte nějakým programem. To je jako, to se mi taky nelíbí. No, no ne. A já neuhaju Babiše. Ne. Politická strana má svoje orgány. Nejvyšší orgán většinou bývá sjezd nebo sněm, nebo tak nějak se to jmenuje, pak má svého předsedu a místopředsedu a nějaký výkonný výbor. Za oficiální názor strany se má přeci říkat ne teda program, ale to, co řekne nějaký oficiální orgán té strany. Takhle promiňte, to když to koluje v médiích pod jejich značkou, ale máte pravdu. Každá strana má oficiální orgány, ANO má Babiše. To, co si budeme říkat, to zas tak jako není. No. Že bychom... Ale jsem rád, že takhle se tady o tom můžeme... Je to výborný, že dáváte prostor takhle k debatě. To je skvělý. Za to vás chválím. Uběh náš čas. Jak to? To 25 minut. 25 minut? 25 minut. Je za náma. A víte, čím to je? Že to je takový jako... Xavier.cz. Xavier.cz, tak jo. Tak podívejte příště, se, tak... prosím vás, Xavier.cz a pomožte. Já zase dostanu flaster od nějaký té rady, ale vy jste v jiný radě, vy jste v radě té České televize a to je jedno. Já se za vás přimluvím a hlavně se na to podívejte vy, protože vy byste mohl přispět, taky by se vám se stalo, pane Soukupe. Dobře, tak moc děkuji za to, že jste přišel. Jsem rád, že jste mě pozval. Naschledanou.